Ještě jednou dobrý večer, dámy a pánové. Já nebudu mít možná tak souvislý projev jako můj kolega, ale chtěl bych se trošku zabývat tím, co v tomto našem světě má nebo nemá cenu. Když se kolem sebe rozhlídnete, tak si zajisté všimnete, že naše náklady, životní náklady a náklady na potraviny, spotřební zboží neustále a velmi významným způsobem rostou. Je zajímavé, že ten, kdo vyrábí suroviny anebo přímo ty potraviny, tak u něho ta cena, za kterou on prodává a dodává do těch řetězců, ani zdaleka neroste tak, jako cena pro konečného zákazníka. Ty peníze se prostě nikde na cestě ztratí. Já se pokusím to říct na několika příkladech. Vezměme si třeba chlazené kuře. Za kolik, dámy, nakupujete chlazené kuře v obchodech? Kdo kupuje chlazené kuře? A za kolik? Tak ta cena se v současné době pohybuje při prodeji v akcích tak kolem 55 korun. Průměrná cena v diskontech je kolem 64 korun. A normálně v supermarketu dostanete kilo kuřete za 70 až 80 korun. Víte, kolik za to kilo dostane zemědělec? Podle analýzy, která probíhá každý týden, tak minulý týden ta cena byla 24 korun 90. Já si myslím, že je to dost významný rozdíl. A takhle můžeme pokračovat. Vezměme brambory. Kdo jste poslední dobou kupoval brambory v obchodě? Kolik jste zaplatil za kilo, vzpomenete si? Asi 10 korun. To jste kupoval velmi dobře. Ale zemědělec za ně dostal zaplaceno 5. Skutečně nárůst ceny od výrobce ke konečnému zákazníkovi jsou násobky. U mléka zemědělec dostane za litr mléka 7,80 do 8 korun. Kupujeme to samé, ale odstředěné mléko, to znamená, zbavili jsme se mléčného tuku a části mléčné bílkoviny, tak my to nakoupíme za 14,90, třeba v diskontu, ale také za 17 korun. Takže to jsou všecko věci, které by nás měly zajímat. Proč tomu tak je? Co se vlastně stalo? Obecně bych to řekl asi takhle. Kdo nezná svoji historii, ten nemá nárok na budoucnost. A přesně tohle platí i v potravinách, i v těch problémech různých alternativ, protože kdo nevychází z té historie, tak skutečně neví, kam to směřovat, kam to tlačit. Bychom chtěli vytvořit občanskou společnost, která dokáže ovlivnit svůj život, dokáže o sobě rozhodovat a myslíme si, že jsme i dostatečně odpovědní na to, aby jsme si aspoň něco mohli dovolit bez politických vůdců. Bohužel u nás to funguje trošku jinak, ale vrátím se k potravinám. Dříve, a když se podíváte po bývalém Československu, tak jsme to měli velmi důmyslně vyřešeno. Každý okres v těch základních potravinách byl výrobcem a zároveň převážným spotřebitelem základních potravin. A můžeme začít od obilovin, přes vejce, mléko, maso. Je zajímavé, jak dokážeme krásně vysvětlovat statistiky. Řeknu to na příkladě hovězího masa. My jsme soběstační ve výrobě hovězího masa. Akorát je zajímavé to, že se u nás snížila spotřeba dvakrát. To znamená, že my jsme sice soběstační, ale spotřebováváme půlku hovězího masa než před 20 lety. A to už něco vypovídá. Jednak je to o té ceně, tak jak jsme o tom mluvili, protože zemědělec za kilo masa už ve čtvrtích dostane v současné době 47 korun. Ale průměrná cena hovězího masa pro koncového zákazníka je 120 korun. A takhle můžeme pokračovat. Mluvíme o tom, že bychom rádi zkrátili ten řetězec od výroby ke spotřebiteli a napřímili ho bez různých mezičlánků, bez složité dopravy a tak dále.
A to jsou všechno věci, které skutečně do alternativního uvažování patří. Protože to je i tak holá pravda. Nemá smysl přece z Latinské Ameriky přivést hovězí maso. Nebo má? Myslíte si, že ho vyrobí v Latinské Americe levněji než my za 40 korun? Možná, že ano. Ale co stojí potom ta doprava? Co stojí manipulace? Co stojí mrazírny? Co stojí chlazení? Kam se podějí odpady při zpracování toho hovězího, což se děje někdy na lodích? Takhle se to dělá hlavně z drůbeží. Všechny odpady končí v moři. Všechny. Z toho zpracování drůbeže. Nedávno jsem se zúčastnil jednání v Bruselu, kde zastupuji družstevníky České republiky v Kopě Kožice. A máme tam už rok velmi složitou debatu o tom, zda Evropská unie je skutečně zodpovědná za to, že se likvidují latinskoamerické pralesy, protože se tam pěstuje soja. Ta debata byla uzavřena na konci letošního ledna a došli jsme k závěru, že to tak skutečně není. A není to ze dvou důvodů. Za prvé proto, že ty nadnárodní řetězce, tak jako u nás, tak i v Latinské Americe, ovládají ten prostor. A skutečně ho ovládají a dost nehorázným způsobem. Cargill, Bank, to jsou všechno nadnárodní společnosti, které skutečně ovlivňují obrovské množství lidí z hlediska výroby osiv, z hlediska výroby agrochemie pro pěstování a tak dále, z hlediska výroby geneticky modifikovaných plodin, geneticky modifikovaného osiva a tak. Tím vlastně dostávají ty lidi do závislosti, do absolutní závislosti. Evropská unie má principiálně zakázány geneticky modifikované potraviny, včetně soji. Já vám garantuju, že veškeré sojové extrahované šroty, které se vozí do Evropské unie, jsou pěstované z geneticky modifikované soji. A to nikdo neřeší, ku podivu. Ale Evropská unie nakoupí těch sojových extrahovaných šrotů ročně za 9 až 12 miliard euro. To je hlavní komponenta krmných směsí, zejména pro drůbež, ale také pro prasata, také pro další zvířata, která se běžně v Evropské unii chovají. Proč říkáme, že nejsme zodpovědní za likvidaci latinskoamerických pralesů? No, oni to dělají velmi důmyslným způsobem. Nejdříve tam naženou stáda hovězího dobytka, která se chovají takovým tím kovbojským způsobem volně, a oni okraje těch pralesů zdevastují. No a pak už není co zachraňovat, takže se to vymítí a udělá se z toho pole pro soju. Takže takhle se to dělá. Dříve to dělali rabiátským způsobem, daleko nehoráznějším, protože vzali totální herbicid a ty pralesy prostě na okrajích postříkali, všecko uschlo a pak se to teda shrnulo na hromadu, zapálilo a byla orná půda pro soju. Já vidím ten problém v tomhle směru trošku někde jinde. Jestli pak víte, co se pěstuje na polích, kde se kdysi běžně pěstovala soja v Evropské unii? Řepka. Mm-mm. Řepka se pěstuje u nás. Ani kukuřice ne. Víte, co se tam pěstuje? Kdo jste navštívil v poslední době střední Itálii? Pěstují se tam rychle rostoucí dřeviny na výrobu štěpky. To je hrůza. A víte proč? No, protože my nejsme schopni v tomto směru konkurovat Latinské Americe. Ale to není proto, že bychom tu soju pěstovali, protože že ji neumíme vypěstovat levně. To je dáno přírodními podmínkami. Když se podíváte na množství energie slunečního záření, která dopadne na čtvereční metr například u nás, a porovnáte to třeba se severní Afrikou, nebo to porovnáte s tou Latinskou Amerikou, tak v České republice průměr je 1081 kW na čtvereční metr. V té severní Africe už je to 2000, 2200, no a okolo rovníku to máme kolem 2800 do 3000 kW.
A to je energie, která je k dispozici. To je ten hybatel, ten první, který způsobí to, že ty rostliny tam můžou růst. Pak k tomu potřebujeme další věci. Potřebujeme k tomu hlavně vodu a živiny. Když dáme tyhle tři věci dohromady, to znamená, když se o to tady dobře postaráme, tak získáme třeba, paní kolegyně tamhle říkala, u řepky 3 tuny řepky z hektaru v České republice. Průměrný výnos řepky je 2,84 tuny. My jsme kdysi, teď trošku odbočím od potravin, my jsme kdysi, a to už je vlastně 25 let, založili Sdružení pro výrobu bionafty. To bylo 38 zástupců zemědělských podniků. Sešli jsme se v dnešním klášteře u Voršilek a v roce 88 v srpnu jsme tam založili Sdružení pro výrobu bionafty. A ta naše filozofie byla velmi jednoduchá. My jsme založili sdružení, které se zabývalo tím, že druhý největší náklad, který jsme fyzicky v penězích museli zaplatit, byla nafta v té době. Tak jsme si řekli, že si alternativu té nafty vypěstujeme na poli a vrátíme se vlastně k původnímu systému, kdy zemědělec byl energeticky naprosto nezávislý. Jeho kůň dostal obrok, který si zemědělec vypěstoval na poli, dostal seno z louky, měli jsme hnůj, takže jsme zase část těch živin vrátili zpátky do půdy a tím jsme se vlastně dostali k udržitelnému a to navíc ještě k trvale udržitelnému zemědělství. Všimli jste si, že nám chybí nějaká potravina? Chybí někomu v České republice jídlo, když na ně má peníze? Nikomu nechybí. Ale nechybí ani těm 7 miliardám lidí, které jsou na celé země komory. Ono to je totiž tak, když se zase podíváme zpátky do historie, tak naráz zjistíme, že ty výnosy neustále rostou. Když se podíváme do neolitu, tak skutečně tehdejší začínající zemědělci dělali sběr, ale také důmyslný výběr těch semen, těch plodin, které začali skulturňovat a pěstovat a začínali téměř na nule. To byla kilogramová množství, kdybychom to převedli na dnešní výnosy. Dnes a nedosáhli jsme průměrných výnosů roku 89-90. Stále ještě po 20 letech jsme je nedosáhli. Je to z toho důvodu, že to šidíme, že na to zemědělci nemají peníze a nemají na to peníze z jednoho prostého důvodu. Protože my nedostaneme cenu za svůj produkt takovou, aby jsme si zajistili rozšířenou reprodukci. Pokusím se to zase uvést na příklad. A může být dobrým příkladem zrovna řepka. Řepka nás v nákladech na hektaru stojí kolem takových 32-34 tisíc, když máme 3 tuny na hektar výnos. Takže je to velmi jednoduché, 10 tisíc na hektar. My jsme za dobu 20 let podruhé v letošním roce, nebo od loňského podzima do letošního jara, dosáhli cenu vyšší jak 10 tisíc. Podruhé za 20 let. Takže po ostatních 18 roků jsme na tu řepku dopláceli. A to ještě neříkám ani, nebo nezdůrazňuji to, že průměrný výnos je 2,84. Tohle platí, když máme výnos 3 tuny a víc. Z 3 tun řepky na hektar vyrobím tunu řepkového oleje. Jako druhý v České republice jsem v roce 92 až 93 postavil malou výrobnu bionafty, kde jsme si to vyzkoušeli. My jsme v té době, já jsem jako velký anachronismus založil družstvo v roce 90. Soustředili jsme restituční nároky 385 osob a založili jsme družstvo, které mělo 2650 hektarů. A pěstovali jsme řepku na 300 hektarech. Postavili jsme malou výrobnu bionafty a začali jsme dodávat surový řepkový olej, začali jsme si vyrábět vlastní metylester neboli takzvanou bionaftu. Takže jsme naráz zjistili, že když jsme udělali směsnou bionaftu podle tehdy platných pravidel, že můžeme obdělávat z těch 300 hektarů řepky až 10 000 hektarů.
No to je přece vynikající. Ale co se stalo v tu chvíli? V tu chvíli se stalo to, že někdo v této zemi vymyslel dotaci na výrobu směsné bionafty. Směsná bionafta obsahovala 30 a více procent té biosložky, toho metylesteru. A za každý zamíchaný litr se v té době platily 3 koruny. Slyšíte dobře, 3 koruny. Víte, kolik se v České republice spotřebuje nafty za rok? 3,7, 3,8 milionu tun. Takže za každý zamíchaný litr 3 koruny. To je tak nádherný biznis, se kterým není vůbec žádná práce, že se toho i hned ujmuli mafie a skončilo to tím, že se pár lidí v České republice postřílelo. Proč o tom mluvím? Mluvím o tom z jednoho prostého důvodu. Není možné připustit, a mafie ani ty vládnoucí kliky nedopustí, aby se rozumného biznisu zúčastnili poctiví lidé. To prostě nejde. A přál bych vám vidět, kdo mě ve 3 ráno zavolal a řekl mi, stane se dopravní nehoda, přijdete o děti. To mám za sebou. To jenom dokumentuji, co všecko je v této zemi možné. V té době jsme organizovali takovou zajímavou akci. Chtěli jsme jako zemědělci se zúčastnit tohoto úžasného biznesu. Takže jsme zorganizovali akci, kde jsme chtěli postavit vlastní fabriku na výrobu 100 000 tun metylesteru, neboli té čisté bionafty. Při průměrné spotřebě nafty 70 litrů na hektar si myslím, že to bylo docela úspěšné, protože zbývající část, neboli pokrutiny nebo výlisky z té řepky, se používají jako velmi důležité energeticky bohaté krmivo. Tak to je bezodpadová technologie. Velmi důmyslná a my jsme to technologicky měli velmi dobře zvládnuté. Přesto to nebylo možné. Kdo to postavil? Postavil linku na 100 000 tun Setuza. Mimo jiné, majitel Setuzy do dneška za Setuzu nezaplatil 4,7 miliardy korun, ale to není předmětem toho jeho stíhání. A druhý, kdo postavil takovou výrobnu, je Agrofert v Lovosicích, kde stojí skutečně fabrika na 100 000 tun. Ale trošku jsem odbočil od těch potravin. Myslíte si, že jsme měli nekvalitní potraviny v České republice? Měli jsme daleko kvalitnější potraviny, než máme v současné době. Ze 60 kg masa se vyrobí 200 kg párků. Kolik si myslíte, že se z 1 litru plnotučného mléka, který dodá zemědělec, vyrobí 150 gramových jogurtů? 11. To je perpetuum mobile. Takže prosím, ode mě doporučení k vám, i když je to velmi drobným písmem napsáno, čtěte ty etikety a podívejte se, co vlastně jíme. Ečka takzvaně neškodí, nebo nejsou jedovatá, ale určitě zdraví neprospívají. Můžu vám říct z vlastní zkušenosti, že už několik let se snažím maximum možného si vypěstovat na své zahradě, protože zaprvé jsem v tom takzvaně odborník, vím, že za rok spapáme zhruba 5 kg pesticidů, neboli těch agrochemikálií. To jsou velmi složité a velmi nebezpečné látky, které se nám ukládají hlavně v tukových tkáních a nikdo neví, co to vlastně udělá. A já už s tím monologem skončím. A byl bych raději, kdybyste se zeptali, pokud budu vědět a umět, tak odpovím. Děkuju za pozornost.